Hogwarts Legacy bylo pro mě největší překvapení minulého roku. Říkal jsem si, hele, tohle nemusí dopadnout úplně dobře. Pokud se podíváme na historii studia Avalanche Software, tak neměli předtím zkušenosti s AAA scénou, vydávali hry jako Auta 2, Příběh hraček 3 a pak se pustili do AAA prostoru a vydali Hogwarts Legacy. Naštěstí to dopadlo výborně, ta hra je skvělá. Víc takovýchhle her z prostředí Harryho Pottera. Před pár dněma jsme se na oficiálním Twitteru Hogwarts Legacy dozvěděli, že do hry po roce a půl přijde další obsah, další funkce. A v dnešním videu si řekneme, co by to tak mohlo být, co nepřipadá v úvahu a co bych já do hry ještě chtěl. Pokud se ti bude video líbit, like, odběr je skvělej. V popisku videa je odkaz na můj druhý YouTube kanál, na Twitch, na Discord, na všechno. Jdeme na to. Jak se blíží výročí Hogwarts Legacy, tak chceme dát vědět, že exkluzivní quest, který byl jenom pro PS5 a PS4, se dostane na všechny platformy už toto léto, společně s dalšíma updatama a novejma funkcema do hry. Co tohle může znamenat, můžeme jenom spekulovat. Samozřejmě ten nejlepší quest, který ve hře byl, jmenuje se to Haunted Hogsmeade, pokud se nepletu, tak ten byl dostupný jenom na PS5 a PS4. Sony si prostě zaplatilo exkluzivitku pro jeden quest ve hře, ale ten quest je naprosto peckovní a fakt nejlepší z celé hry a právě ten quest se po roce a pár měsících dostane na ostatní platformy, jako je PCčko a Xbox. To je výborný, že si ho zahrajou i ostatní hráči. Jenomže nikdo nečekal, že tam přidají ještě další updaty a další funkce do hry. Co by to mohlo být? Lidi na Twitteru spekulujou, co by tak asi mohlo ještě do té hry přijít. Ten potenciál je naprosto nekonečný. Pokud se podíváme na ostatní singleplayerové hry, nedávno God of War dostalo nový DLCčko zdarma, zhruba rok po vydání, možná i díl. A God of War tak na rok není jediný. Pokud se podíváme na Ghost of Tsushima, ten dostal několik měsíců po vydání hry vlastní multiplayer online mod Ghost of Tsushima Legends a pak ještě vydali obří DLCčko, placený DLCčko Iki Island, takže opravdu se stává často, že i po roce, roce a půl po vydání do singleplayerové hry přijde ať už placený nebo zdarma nějaký obsahový přídavek. Jestli to bude obsahový update, to v tuhle chvíli nikdo neví. Ve hře třeba teďka doteď není fotomod, ta hra je místama opravdu krásná a fotomod by si ta hra opravdu zasloužila. Myslím si, že fotomod je víceméně jistota, podle mě to není tak těžký udělat a fotomod je v každé hře a v Hogwarts Legacy rozhodně by měl být. Lidi spekulují taky nad New Game Plus a upřímně já New Game Plus úplně nemusím v jakýkoliv hře a speciálně v Hogwarts Legacy si myslím, že se New Game Plus mod vůbec nehodí, protože součástí toho příběhu a těch příběhových misí je učení se novým kouzlům, létání na koštěti a pokud byste už tohle všechno uměli ze začátku, tak ty mise úplně nedávají moc smysl. Myslím si, že New Game Plus se rozpěstají do tady té hry vůbec nehodí a to bychom vůbec neměli očekávat. Jak jsem říkal, Hogwarts Legacy je prostě obří. Hra prodala 12 milionů kopií v prvních dvou týdnech a teďka je zhruba na 25 milionech prodaných kopií. Člověk by čekal, když má ta hra takový úspěch, že se pustí do nějakého DLCčka, do nějakého příběhového DLCčka. Ale spekulace jsou takové, že už teďka pracují na druhém díle, ale nějaký příběhový DLCčko by fakt jako hráče potěšilo. Ta hra prostě měla obří úspěch a je škoda, že nejspíš to vypadá, že žádný příběhový DLCčko nedostaneme ani v tomhle updateu, který vyjde v létě. Opravdu bych očekával jenom nějaký takzvané quality of life změny, jako je ten fotomod. Může tam být nová aréna, například ty duely, které děláte během příběhu, tak jsou většinou jenom questový. Vy ten quest uděláte a pak už ten duel nemůžete odehrát. Tak nějakou takovou aktivitu, že byste mohli furt do kolečka dělat duely se spolužákama, to je taky jedna z možností.
Hráči samozřejmě nejvíc chtějí Fanfrpal, ale pokud by do té hry Fanfrpal přišel v tomhle updateu, tak to 100% bude placená expanze, placený dodatek, ale s tím, že Quidditch Champions má vyjít už tento rok, už v první polovině roku, tak si myslím, že opravdu nechtějí konkurovat ještě v Hogwarts Legacy nějaký verzi Fanfrpálu. Myslím si, že to nedopadne. Můžou tam přijít nějaký výzvy, nějaký challenge na lítání na koštěti. Opravdu ten potenciál, ten svět opravdu má a jak říkám, byla fakt škoda, že do té hry se prostě nedostalo žádný nový obsah. Ta hra je naplněná obsahem už od začátku, to je pravda. Například ta komnata nejvyšší potřeby, to jsem tam vůbec nečekal a přijde mi to jako dvě hry v jednom. Vy máte prostě příběh, questy a chození do učeben a pak máte uvnitř té hry ještě jednu hru, to vaše vivárium, tu vaši komnatu nejvyšší potřeby. Tam se můžete fakt vyřádit. Toho kontentu, toho obsahu tam je fakt hodně už při vydání, ale s tím, že ta hra měla takovej obří úspěch, tak si myslím, že spousta hráčů, včetně mě, očekávalo, že tam přijde nějaký bonus, nějaká třešnička, nějaká forma obsahového DLCčka. Ať už třeba novej quest, ten tam přijde, ale je to starý quest. Uvidíme. Je to opravdu hádání v tady ten moment, vývojáři toho moc neřekli, jenom ten tweet, že tam přibudou nový prvky a bude tam i nějaký update. Myslím si, že s tím, že ta hra už je venku rok, tak si myslím, že ty chybky a ty bugy už jsou vyřešený, takže že by jako po roce a půl vydávali update jenom s opravou nějakých chyb, to si nemyslím. Samozřejmě tam asi nějaký jsou, ale podle mě ta hra je rok po vydání v takovém stavu, že už nepotřebuje žádný opravný patch a že to bude fakt jako patch, který něco přidá. Napište mi schválně do komentářů, co byste vy chtěli v Hogwarts Legacy. Já jsem pro fotomod, to je podle mě jistota. A co tam přijde dalšího, to každopádně kdo ví. Napište mi do komentářů a napište mi, jestli si tu hru zahrajete někdy znova. Já to plánuju tento rok si zahrát znova, protože ta hra i pro mě jako pro neskalního fanouška Harryho Pottera to prostě byl tak trochu splněný sen, rozhodně víc takovejch her. Díky moc krát za shlédnutí a čus.